to, co se teď děje v současné době, že jsme došli na hranu. Dovedeme dokonce velmi komplikovaně jakoby mít pocit, že nejsme svobodní. My to chceme všechno strašně rychle. Musíme se naučit žít spolu, fungovat spolu. Odpuštění je velmi, velmi těžký. Už to, že se odprostíš od toho ega. I to, že se ti něco zdálivě nelíbí, tak se to z nějakého důvodu děje. A čeho se teď bojíš, nebo z čeho máš ten strach? Tady neexistuje nikdo, kdo se dívá spoza těch mých očí. Co je to uvědomění? Co si myslíš, tím se staneš? Dřív později se to stane součástí tebe. Teprve to pouště z toho srdce a do té mysli. Podstatou života je milovat a tvořit. Tohle je pro mě fakt otázka života a smrti.